pachulka vyzvejte jedině, tak když jedině, že mu to dáte do šibenice, anebo že mu vypnete prout, jinak nemáte šanci. Jsme se snažili i kopnout penaltu jiným způsobem, ale bohužel ani na to nám nevyšlo. Tak chyba je brankář, že to chytil, no, tak to je jednoduchý. Nejlepší, co mám doma, oblek. A říkal jsem, že tím opřel si, že tady kopali všichni ve sportovně. Ale ani to nejde, robokýpr je prostě strašně rychlej. Respektive trefil jsem se po každý, ale on to ten chytil. Problémy Neymar, měl s tím problémy Messi, měl s tím problémy Honza Koller, což je ambasador Coca-Cola Cupu už po dlouhá léta. Měl jsem s tím problémy i já, ale je to pecké.